Protivské 2019 a jako druhou atrakci se dáváme Booster Max, který tuto atrakci prodává, takže už na Matějské pouti se neobjeví. Můžeme úplně poslední jízdu na této atrakci. Je v tom úplně lead, hlavně. Zavři se. Mě to nejde zavřít. Tak jak můžete vidět, tak z holandské části už zůstal jenom jakože Booster Max, tamhle Virtual Board a Superman s Technopowerem, s tím přeskakováním, tím Jump a Tabar zůstal, jinak všechny holandské atrakce už tu nejsou. Tam, kde byl Best XXL, tak tam je to nahrazeno českou atrakcí Big Tower s Airbarem. Teď kdyby se to otevřelo, jak jsme naklonili, vidíte, jak by se krásně letěli dolů a zabili se. Ty vole, my navlíždím už trošku. Cože? Ty už vlíždím na ty vole. Právě po větších volantů už jsou otevřený. Ty vole. To jsem zvědavej, jak ty jsi dělal, když to zjistí. Tak on ten booster postavený rychle strašně. No asi no, tak už za 3-4 hodiny. A u Tauru je to horší. Kurva to líká. No ale spíš ta jízda do toho Holandska. Co? Spíš ta jízda do toho Holandska je dlouhá. Dostačilo tím autem. Vyhrdáme stánky, tak bouraj. Mince, moje. Cože? Moje mince taky bouraj. Jo, no, tak to je mi jedno, ty já nechodím. Tam jsem byl jenom jednou v životě a už tam nechci. Tam já viděl peněz to prostě, jo. Technopower nám teď jede. V těch atrakcích, kde už tu teda nejsou, je Around the World XXL, Snowjet, ten strašák,
Rider a... To nekustal by mi nasrali. No. Mě vzajímavou ňásko. Mě zase nasral ten týpek, že jsem toho prvního dubna sešel na to svíst a přímo ten majitel ke mně přišel a nedovolil mi natáčet za jízdy. Jo. A ta ženská s tím nemá vůbec žádný problém. Ta ženská v hodě. A jsem si tam s tím málem pohádal, on mě pak ještě chtěl jako vyhodit. No já jsem to s ním pohádal. Jsem se s ním nechtěl, že mě už nechtěl svíst. No mě taky ne, právě. A já prostě jsem si tam stoupl tý srexy a stál se na místě a pořád jsem se držel toho držadla, aby mě tam bylo... tak jsem tam stál a pak po dvou minutách to zdál a to se zdál. To já věděl, proč jsem si teď vyndal. Jsem teprve po druhý na boostru. Fakt, jo? Jo, vůbec jsem na něj nechodil. Už pokrkatý já. Po 35. Do konce. Každý den skoro. Ty jo. Letos jsem byl na otisní fakt každý den, kolem 3 dnů. No, no. Ty jsi blázen. Úplně blázen, ty jo. Tak to byl Booster Max online. Ostatně, no? Dobrá, ne? Já jsem rád, že jsem tady byl. A byla to i úplně finálová jízda, protože jdou boura. Finále! Matejský. To bylo pěkný, to bylo konec, Matejský.